Bobále na papky. Zase Fila to tam vyklidí mezi tím. Dívej, uklízí. A vodu mají? Vodu? Však v tom mají tu vodu. A ona jim dává ještě, a tu mají. Tu? A ona jim dává ještě jakoby mléko, tak toho ty se napiju. Dívej, to nic neví. Pojď sem. Nebudu tu papkat. Oni jsou celý od toho vždycky úplně To nevadí, ona si je vylíže, ne? Co? Že ty jsi kašťa. Ty jsi taky kašťa. Podívej na mě. Podívej se na mě radši.